Nazdar! Vítáme vás prvně, ještě před 9. hodinou, zatím je začátek akce, víte, že je klid, nikdo nikde, fronta tu není, nejsme na poště, ale já doufám, že s vámi bude akci líbit a jsem velice rád, že jste se sešli, letos je to v hojném počtu, máme nějakých 263 už předregistrovaných účastníků, dalších už asi 20 si koupilo registraci, takže myslím, že akce bude moc povedná, moc pěkná a nezbývá mi než popřát zdar této akci. Takže děkuji za pozornost. Hlavní cena je to 17 GHz technologie Full Outdoor od Summitu a samozřejmě s 5letou zárukou a je to kompletní spoj, to znamená včetně antén, držáků, napáječů, konektorů. Takže budete losovat, sáhněte do našeho akvária, předpokládám, ty krabičky jsou k tomu takhle, aby to měli k čemu odvést. Tam je polystyrenový. Zbytek je u kolegů ještě. Do takhle zajedete. Tak, máme tady výherce a ten bude asi dálnej. Ne, 45. 45, takový tady asi vůbec není. V našem seznamu nemůžu nikoho najít. 45. To mohl být nějaký ork, Juříček, Marek. Je tady někdo takový? Náš ork, Juříček, Marek. Takže já všem děkuju za pozornost, díky moc a doufám, že se tady uvidíme i příští rok. Naschledanou. Naschledanou.